Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Ve vysílání zdravím samozřejmě i našeho milého kolegu Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, hezký večer všem posluchačům. Tak, vážení a milí posluchači, samozřejmě, jak jste zvyklí při pátečních vysíláních, tak i dnes vám pro vás máme vyhraněný čas, a to po přestávce. Můžete SMS-kovat po celou dobu vysílání pořadu, volat tedy potom až od 20. hodiny a 15. minuty na studiový telefon, a to na číslo 608 065 958. Tak, dnes jsem si pro vás s Jirkou připravil téma, které vás velice zajímá, které rezonuje společností v podstatě po celé Evropě, i když jsou to události, které se dějí v Německu. A toto téma jsem zařadil do dnešního vysílání právě pro jeho velký, enormní zájem. Je to téma, které samozřejmě se týká té takzvané razie proti pravicovým radikálům v Německu. My se podíváme na ty události trošičku blíže, a protože samozřejmě Svobodné rádio je velmi ostře sledované a toto téma je, řekněme, velice horké téma, jak se říká, tak dopředu upozorňuji, že nejsme sympatizanty ani žádných pravicových, ani žádných levicových radikálních skupin. Zazní zde několikrát název skupiny Reichsbürger, říští občané. My se samozřejmě k ním nehlásíme, ani s nimi nevyjadřujeme žádné sympatie. Říkám to proto, aby opět nedošlo ze strany soudní a politické moci k nějakým útokům na Svobodné rádio. A samozřejmě, že dnešní téma, tak jak ho rozebereme, tak se týká faktů, která zazněla z řad odborníků a vlastně těch záležitostí, které jsou na straně, řekněme, toho politického mainstreamu a na straně potom nezávislých odborníků v souvislostech. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a pustíme se hned tedy do zmiňovaného tématu. Nejen německá, ale i samozřejmě česká mainstreamová a veřejnoprávní média přinesla ohromující zprávu, jak tedy v Německu proběhly a v podstatě stále probíhají razie proti takzvaným pravicovým radikálům. Pojďme se nejprve podívat na ten souhrn těch událostí, na aktuální situaci, a poté se podíváme na další souvislosti, které samozřejmě z toho politického mainstreamu ani z toho mainstreamu zpravodajského, který je na ten politický samozřejmě navázán, neuslyšíte. Údajně tedy podle německého, teď se budu bavit čistě o německém mainstreamu, tak podle německého mainstreamu měla teroristická skupina zřejmě plánovat útok na Bundestag. No a jak zmiňují německá média, tak pravicoví extremisté zřejmě plánovali násilné svržení v Německu. Generální německý prokurátor vyhlásil další pátrání. Údajně tedy byl plánován převrat a v některých případech ti, co byli zatčeni, cvičili se zbraněmi.
Spolková prokuratura nechala zatknout 25 lidí z takzvané říšské občanské scény v němčině Reichsbürger. V 11 spolkových zemích a také v Rakousku a Itálii bylo ve středu ráno ve službě kolem 3 000 policistů, jak uvedla mluvčí spolkové prokuratury. Teroristická organizace, jak je popisována, chtěla v Německu tedy svrhnout státní zřízení a nahradit ho svým vlastním. Jehož základy už byly podle tedy prokuratury zpracovány. A samozřejmě, aby tomu dodali ten správný gešmak, tak k tomu média dodává, že by to bylo, že ten převrat, že tam počítali i, že dojde k úmrtím nebo k smrti. 19 z 25 podezřelých zatčených ve středu je nyní ve vazbě. No a kromě toho existuje dalších 27 podezřelých, jak uvedla policejní mluvčí pro média. Cituji, pro toto sdružení zatím nemáme název. Prezident spolkového úřadu kriminální policie Holger Münch předpokládá, že po velké razii na skupinu říšských občanů, tedy Reichsbürger, podezřelých ještě přibude. Münch nadále hovořil ve středu večer na německé veřejnoprávní televizi ZDF v pořadu Heute Journal po 25 středečních zatčeních o 54 podezřelých a více než 150 prohlídkách. Dále je pravděpodobné, že budou nalezeni další podezřelí a v nejbližších dnech budou probíhat další pátrání. Spolková ministryně Nancy Faeserová hovořila o takzvané propasti teroristické hrozby. Podle aktuálního stavu vyšetřování byla odhalená údajná teroristická organizace a nyní cituji, hnaná násilnými fantaziemi o revoluci a konspiračními ideologiemi, jak uvedla přímo ministryně Faeserová. No a ministr spravedlnosti německý Marco Buschmann na Twitteru napsal, demokracie je obranyschopná. Od rána probíhá velká protiteroristická operace. Existuje podezření, že byl plánován ozbrojený útok na ústavní orgány. A pozor, nyní se dostáváme k prvnímu zajímavému bodu. Zatím ho nebudeme komentovat, to si necháme až na později. Mezi zatčenými je princ a poslanec AFD. Já jen připomenu, že teď mi vypadlo to slovo, já nechci říkat buržoázní. No, prostě, že tak, jako je u nás zakázáno po aristokrati, no, jak je to u nás zakázáno, princ, hrabě a tak dále, tak v Německu to zakázáno není, je to povoleno a běžně se to používá. Podle policie má být 22 zatčených členy teroristické organizace. Z toho mají dva z nich být vůdci této organizace. Jak ve středu na tiskové konferenci oznámil generální prokurátor Peter Frank, jedním z hlavních podezřelí je Heinrich VIII, princ Royce, který už byl klasifikován jako hrozba. Tento 71-letý podnikatel z Hesenska, který údajně vlastní lovecký zámeček ve východním Durynsku, a bývalý velitel výsadkářů jsou podezřelí z toho, že byli vůdci údajné teroristické skupiny, jak uvádí, a nyní pozor, německý deník Spiegel
a Süddeutsche Zeitung. K těm se taky dostaneme. Spolkový prokurátor uvedl, že princ, tedy Heinrich VIII, je již ve vazbě spolu s dalšími 7 podezřelými. Pardon. Jdeme dál. Mezi zatčenými má být i bývalá poslankyně spolkového sněmu za AfD a dnešní berlínská soudkyně Birgit Malzak-Winkemanová. Jako bývalá poslankyně má místní znalosti ve spolkovém sněmu a jako sportovní střelkyně prý nebo údajně vlastní několik střelných zbraní. Jak dále uvádí opět, a to si prosím znovu zapamatujte, německý mainstreamový deník Spiegel. Generální prokurátor Malzak-Winkemann ve svém prohlášení nejmenoval, Malzak-Winkemanna ve svém prohlášení nejmenoval, uvedl však, že byl zatčen bývalý poslanec Bundestagu. No, jak vyšlo ve středu odpoledne najevo, Malzak-Winkemannová se po svém zatčení již nepodílí na aktuálních rozhodnutích berlínského krajského soudu. Právník ve středu opustil občanskoprávní komoru 19A, která je odpovědná za stavební záležitosti, jak na žádost uvedla mluvčí soudu. Společnost Malzak-Winkemann se proto prozatím neúčastní současného řízení. Podle informací je stále k dispozici jako soudkyně na takzvaném na takzvaném listu připravených. Skutečnost, že bývalá poslankyně AfD je mezi podezřelými, je velmi znepokojující, jak řekl šéf poslaneckého klubu SPD německé, což jsou sociální demokraté, Rolf Mützenich. Malzak-Winkemannová zasedala v Bundestagu za AfD od roku 2017 do roku 2021 a do justice se vrátila v březnu 2022. Cituji, vyčerpáme všechny nástroje k úplnému odstranění obviněné ze soudní moci, řekla berlínská senátorka pro spravedlnost Lena Krek. A opět zde důležité vodítko, Lena Krek je z politické strany Die Linke. No a závěrem k tomuto úvodu, pátrání podle informací německé tiskové agentury byl prohledán také dům a kancelář jednoho vojáka KSK. Aktivní voják je členem velení speciálních sil, ale podle zprávy to není voják příslušící ke komandu. Poddůstojník, a nyní pozor, vzbudil pozornost už v Bundeswehru jako odpůrce očkování a byl později nahlášen. Po velké razii na scéně Reichsbürger, tedy těch říšských občanů, byla obviněna i policistka ze severního Poríní Westfálska, která byla suspendována. Německá tisková agentura tuto skutečnost dozvěděla samozřejmě od vyšetřovatelů. V souladu s tím bylo ve středu, kromě bytu, prohledáno také pracoviště policistky zaměstnané u Kripo, což je kriminální policie ve čtvrti Mindent-Lübecke. Nebyla ale zatčena. Žena je zatím jedinou podezřelou v hlavním řízení v severním Poríní Westfálsku. Příslušný státní úřad pro školení, další vzdělávání a personální záležitosti se zkratkou LAFP oznámil,
že kárné řízení proti této ženě povede policie Minden-Lübbecke. Během vyšetřování trestných činů je policistka rutinně suspendována. Ministerstvo vnitra potom dodalo, že z důvodu ochrany osobních práv a povinnosti zaměstnavatele pečovat o své zaměstnance nebudou sdělovány žádné další informace. No a spolkový prokurátor nechal ve středu zatknout tedy 25 lidí při jedné z největších policejních akcí v historii Spolkové republiky Německo v 11 spolkových zemích a také v Itálii a Rakousku. 22 z nich viní z členství v teroristické organizaci, která chtěla svrhnout politický systém. Další tři jsou podezřeni z podpory této teroristické organizace. V severním Porýní-Vestfálsku policisté kromě bytu této policistky prohledali byt i další ženy, a to v Krefeldu, která je vedena ale jako svědkyně. No a podle informací agentury DPA má být přítelkyní obviněného. Tak, já než budu pokračovat a budu pokračovat samozřejmě vyjádřením nezávislých odborníků, tak Jirko, já se tě zeptám, já se tě budu ptát na víc otázek, a aby měli posluchači srovnání ten tvůj pohled na tuhletu událost a aby měli a potom do jaký míry se to bude shodovat s tím vyjádřením těch zmíněných odborníků. Tak, co říkáš, že počkej, já si to tady najdu jenom rychle. Tak, co říkáš na to, že v podstatě v tom článku, nebo vůbec v tom celém zpravodajství mainstreamu, tak jsou používány výrazy jako předpokládá se, domníváme se, myslíme si a tak dále. Tak podle mě je to úplně typická ukázka jedné části filmu Švejka, kdy v podstatě jakoby sedí nějaká parta lidí, o něčem se nějakým způsobem povídá, vedle u stolu sedí nějaký špion, který pak jakoby, aby v podstatě obhájil svoji pozici a vykazoval nějakou práci, tak z nějakých blbech keců chlápků, co tam hrajou prostě karty, tak v podstatě udělá spikleneckou skupinu teroristů, že jo? Jo, a řádně to samozřejmě onálepkujou. Já teda jsem ještě tak trošku odbočím, jo, s těma nálepkama, protože oni různě nalepujou, jakože pravicoví extrémisti a teroristi a nacisti a tak dále, ale sám mainstream nebo respektive policie nebo ministerstvo vnitra v Německu tak přiznává, že v těchhlech jakoby kruzích, kde jsou tisíce lidí, tak je ve skutečnosti odhadem, což je jakoby poměrně asi hodně nadsazený procento, tak je 5% pravicových extrémistů. A když se vezmu teda 5% z těch 25 lidí, tak tam máme jednoho až čtvrt pravicového extrémistu. Jo? Takže já úplně nevím, teda jak moc to ty počty jako jim vychází, nevychází, ale prostě je tam holt jeden pravičák, no a kousek nějakýho, jo, a zbytek v podstatě jsou asi obyčejní lidi, kteří jsou tak nějak řekněme naštvaný a nespokojený, protože co je potřeba si hlavně říct, tak tyhle ty lidi už mají spoustu odžito. Jo? Nejsou to úplně nejmladší lidi a samozřejmě mají nějaké jako životní zkušenosti. Takže asi něco pro svoji zemi obětovali, něco jí dali,
v podstatě ji budovali, stejně tak jako jejich předci, a asi se jim nelíbí úplně ten vývoj, kterým to směřuje. A jenom to, že prostě někdo se o tom může bavit, jo, prostě, že se mu to nelíbí, tak v podstatě je hned onálepkovaný jako terorista a někdo, kdo plánuje převrat, jo. A k tomu oni si jakoby domalujou, a to se dostávám zase naspátek k tvý otázce, že tamhle ten má zálibu ve sportovní střelbě, tamhle ten má zálibu, že střílí prakem, nevím, jo, prostě na kaštany, jo, tak oni automaticky to jakoby berou, tuhle tu zálibu, jo, jako něco, že je předpoklad toho, že tahle ta skupina by začala střílet a zabíjet nějaký lidi, jo. Stejně tak, jako kdyby tam měli nějakého kuchaře, jo, který prostě nějakého chlápka, který rád vaří, no tak oni by snad vymysleli, že to je nějaký chemik a že prostě bude konstruovat pumy, jo, aby prostě odpálil celý Německo, nebo já nevím, aspoň takhle, jako mi to přijde, jo, že to je Tak. prostě nějaký konstrukt. My se k těm motivům, teď mám na mysli samozřejmě těm politickým motivům, dostaneme, ale teď mám na tebe další dotaz, Jirko. Protože tady je další taková zajímavá věc. 19 z 25 podezřelých zatčených ve středu je nyní ve vazbě a kromě toho je dalších 27 podezřelých, jak uvedla policejní mluvčí. A ta k tomu dodala, a to je věc, která mě zaujala, pro toto sdružení zatím nemáme název. Takže co říkáš na to, že je tady popsána jakási údajná tedy teroristická organizace, ale policie, nebo tedy ty, řekněme, policejní složky pro tuto organizaci zatím nemají žádný název. Mně to přijde takový trošičku víc než teda prapodivný. Takhle, to ti přijde naprosto správně, protože já třeba co z minulosti vím a znám, tak v Německu často probíhaly útoky na NPD. Jo, řekněme taková pravicovější AfD nebo radikálnější, já nevím, jo, každý to prostě nějak určuje, ale podle mě jsou si všichni jakoby rovni. Jo, mně nepřijde nikdo, jako že by byl víc pravicovej, míň pravicovej, víc extremistický, míň extremistický. Jo, to jsou prostě nálepky, které já absolutně nerespektuju, protože neodráží realitu. A dříve, před lety, to už je třeba, já nevím, plácnu 10 let, tak policie vysílala svoje agenty do MPD, aby ideálně se dostali nějakým způsobem do vedení té strany nebo do vedení nějakých místních organizací. Jo, a tyhle ty jejich agenti tak měli v podstatě za úkol to, aby radikalizovali ty skupiny a naváděli je k některým, řekněme, nepravostem. Tak ty Jo, a to je jedno, infiltrace nebudeme tajných se bavit. služeb se dějí samozřejmě, to se děje i tady u nás v České republice, No, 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 jasně. to nejsou My tomu nestandardní říkáme postupy. provokace. Ano. Jo? Oni tomu říkají policejní práce. A řeknu ti, jak se to jakoby provalilo. Ono se to provalilo tím, že došlo k soudu, kde teda tato nějaká zadržená skupinka prostě měla něco spáchat. Jo? A nebylo to nic jako závažného, byla to nějaká vysloveně jako blbost, něco jako třeba, já nevím, počmárat billboardy, nebo jo, prostě nějaká takováhle blbost, jo, nebylo to určitě nějaký plánování vraždy nebo něco. No a v tom hlavním líčení jeden z těch obviněných tak vlastně vstal a říká, poslouchejte, ale teď já tady nemám být jako souzený. Jo, a oni řekli, a jak to, že ne, jako teď jste jakoby jeden z hlavních, který v podstatě jakoby ten plán přinesl a chtěl ho zosnovat a tak dále. A on řekl, no ale teď já jsem policejní agent, teď já jsem jenom plnil v podstatě jakoby náplň práce, jo, a já jsem, jo, takhle to jako vymyslel,
tak aby my jsme zlikvidovali v podstatě jakoby tu skupinu těch extrémistů. Jo. No a v podstatě tím soudu se vyvalili oči, že jo, teď jako neviděli, co mají dělat. No samozřejmě to dopadlo tak, že to zrušili, celý ten soudní proces, a na konci bylo vlastně zjištění, že sama jakoby policie, která tam vysílala ty agenty, tak zosnovala různý ty akce. Jo, že ty lidi v podstatě byli jenom ovlivněný nějakým tímhle člověkem, který tam prostě vlezl mezi ně a začali hecovat něco dělat. Jo, že v podstatě to byla řízená provokace státem a tudíž jako nelze za to nikoho stíhat, protože oni byli v podstatě oběti vyprovokování, jo, nějakých těchto nesmyslů. Takže já bych se vůbec nedivil, kdyby tohle to tak nějak bylo obdobně. Jo. Proto tam jsou někteří v roli svědka, nejsou jakoby v roli obviněných. To znamená, že pravděpodobně budou chtít, aby se svědčilo, jo, a pak se třeba jakoby ukáže, že ten svědek řekne třeba, no, víte, já jako to tady všechno to popíšu, jo, a pak třeba řekne, no ale já jsem tam jako pracoval, jako v utajení mezi nima, jo. Jo, a zase to spadne, jo, Jasně. celý. Takže, jak říkám, tohle Německo s tím má roky zkušenosti, Ano. jak rozbít alternativní scénu a v podstatě jakoby ty pronárodní politický subjekty, které nejsou úplně v zájmu vládních stran, aby tam mezi nima byly. Dobře, ono je to rozsáhlý téma, takže pojďme rychle dál, protože teď se dostaneme k něčemu, co je naprosto udivující. Já se vrátím zpátky k tomu výroku, odcituju tedy výrok německé ministryně vnitra Nancy Faeserové, která prohlásila, že podle aktuálního stavu vyšetřování byla dnes odhalena údajná teroristická organizace hnaná násilnými fantaziemi o revoluci a o konspiračními ideologiemi, pardon. Jirko, víš nebo máš ponětí o tom, podle čeho ministryně Faeserová tedy ví, že tedy nebo kde tedy sehnali, pardon, kde sehnala policie vlastně ty informace o tom, že ty členové této údajné teroristické organizace byly hnány násilnými fantaziemi o revoluci a konspiračními ideologiemi. Odkud ty informace pocházejí? No tak musí určitě pocházet zevnitř. To Já znamená, myslím, jakými sdělovacími prostředky. Odkud to ta policie zjistila? no, pokud policie neměla nikoho uvnitř té skupiny, která by jakoby eventuálně monitorovala nějaký vyprávění v hospodě, že by bylo dobrý třeba, já nevím, udělat převrat, jo. Jo, prostě, jo, někdo něco plácne směšného, oni to vezmou jako hotovou věc, že to prostě tak je. A jestli to tak nebylo, že neměli uvnitř nikoho, no tak pak samozřejmě z nějaký třeba konverzace nebo z nějakých internetových chatů, z nějakých různých jako údajných nesmyslů statusů, víš, jak to je u nás. Jo, někdo prostě napíše status na zeď a druhý den je u výslechu, jo, takže. Tak, já ti to prozradím a prozradím to i posluchačům z Facebook Messengeru. Myslíš si, že by jakákoliv teroristická organizace profesionálně, protože v médiích je tato organizace popisována jako profesionální, myslíš si, že by některá nebo jakákoliv takováhle teroristická, tedy organizace, si vyměňovala svoje postupy, plány a poznatky prostřednictvím Facebookového Messengeru?
No, rozhodně ne. To by v životě žádný jakoby teroristi v podstatě ani nevznikli, že by nikdo fungovat nemohl. Jo? A kort, když tady ty lidé, teda, jak o nich říkají, podléhají konspiracím a tak dále, to znamená, že hledají jakoby svýho fízla i pod postelí, tak rozhodně by určitě si nevypisovali nějaký věci na takový stupiditě, jako je Messenger. Že? Dobře. O Dobře, tom pojď. já jsem bytostně přesvědčen. Dobře, pojďme dále. Pojďme teď nyní k těm vyjádřením těch expertů. Absolutně přehnané, zcela předimenzované, v žádném případě přiměřené realitě. Právní experti přicházejí s ostrou kritikou operace ministryně Fajzerové. Četní nezávislí právní experti, tedy nikoli v samozvaní rádoby experti koupení vládou, loajální k politické linii a zařazování do programu veřejnoprávního vysílání financovaného tedy z povinných poplatků, ostře kritizují policejní operaci německé ministryně vnitra Nancy Faeserové. Okolnosti a pozadí razí jsou také samozřejmě vášnivě diskutovány. Ve středu Fajzerová naplánovala masivní policejní operaci proti údajným říšským občanům Reichsbürger. Povaha a rozsah této operace, způsob, jakým byla provedena a způsob, jakým k ní došlo, byly ostře kritizovány nezávislými a skutečnými právními experty, kteří se vyjadřovali tedy zejména na sociálních sítích. Tito odborníci nezacházejí do smyslu a nebo nesmyslu stanovisek říšských občanů. Proto se samozřejmě tento příspěvek zabývá pouze postupem ministryně Fajzerové. Hlavním bodem kritiky těchto odborníků je zjevný nepoměr mezi úsilím, zejména personálním, a tím výsledkem. Na razii totiž bylo nasazeno více než 3 000 členů bezpečnostních sil, aby provizorně zatkli přesně 25 lidí. 3 000 lidí nebo členů bezpečnostních složek bylo nasazeno na zatčení 25 lidí. Jednomyslně zaznělo, že úsilí bylo naprosto přehnané, zcela předimenzované a ve žádném případě nebylo přiměřené. Samozřejmě zaznívají i jiné hlasy. Státní média, která jsou politicky loajální a samozřejmě financována z těch koncesionářských poplatků, tak nešetřila tedy koncesionářské poplatníky, aby vychovala samozvané odborníky na extremismus, kteří byli také loajální politickému režimu a dokonce si vymysleli pokus o převrat. Mimochodem, my v České republice tyto bezpečnostní experty máme taktéž, samozřejmě máme jich zde hodně. Já bych, pokud se podíváme na Jandu, Mácu a podobně, tak tady je to, tady není o čem hovořit. To bylo dokonce i moc na práv, a nyní pozor, na právní expertku v takzvaném centru falešných zpráv, nebo v centrále falešných zpráv, německy Centrale der Falschmeldungen. Od pokusu o převrat je to na míle daleko, jak řekla v interní zpravodajské relaci. Právní experti však kritizují nejen masivní vynaložení úsilí a prostředků na tuto akci. Okolnosti a pozadí jsou přinejmenším pozoruhodné. Fajzerová zde hovoří o údajné tajné akci. Jak je ale podle odborníků možné, že v době před tak tajnou operací byli zástupci tisku, reportéři a kameramanské týmy z různých televizních stanic, věrných vydavatelů a tiskových agentur již na mnoha místech ještě předtím, než dorazily bezpečnostní síly?
Já to mohu potvrdit, protože já jsem sledoval živé vysílání Bild TV. Bild samozřejmě mnoho posluchačů určitě zná, bulvární deník. Tak ti tam skutečně byli ještě mnohem dříve než u jednoho domu, teda, kde proběhla ta razie, tak tam byli ještě dříve než samotná, než ta samotná zásahová jednotka. Na sociálních sítích kolují filmy od obyvatel z některých takovýchto míst. V těchto záběrech je jasně vidět, že v době, kdy bezpečnostní složky zastavují na místech, tak jsou již kameramani a fotografové umístěni na svých pozicích. Jako poslední bod své kritiky odborníci uvádějí časovou souvislost s vraždou 14-leté školačky s tureckým migračním původem 27-letým žadatelem o azyl z Eritreje. K tomu došlo v pondělí. V důsledku této vraždy byla Fejzerová těžce kritizována a pod velkým a enormním tlakem. Tato vražda vyvolala značné pozdvižení, zejména v turecké komunitě v Německu. Média tento krvavý čin z velké části tajila, ale turecká média a sociální sítě vyvinuly na Fejzerovou enormní tlak. Tlak byl tak intenzivní, že Fejzerová zoufale potřebovala nějaké rozptýlení. Vražda nožem v Illerkirchbergu musela být podle expertů zjevně utajena před zraky veřejnosti. Údajně nalezené zbraně ani žádný jiný nalezený materiál podporující obvinění z vytvoření teroristické organizace do dnešního dne nebyly zveřejněny. Při podobných operacích v minulosti byly takto zabavené nebo zajištěné důkazy hrdě prezentovány na tiskových konferencích přímo ještě v den operace. I když zbraně v uvozovkách byly někdy jen jedna vzduchovka v tomto případě. Tentokrát se ale mluvilo jen ve velkém a nebyl předložen jediný údajně nalezený důkaz. Ani to podle expertů nepřispěje k tomu, aby byla Fejzerovou nařízená policejní operace s ohledem na obvinění důvěryhodnější. No a na sociálních sítích k tomu kolují vtipy, kde upozorňuji, že se jedná o satiru. Koluje tam takovýto vtip. Jak si naplánovat státní převrat? Za prvé, domluvte se s ostatními na Facebook Messengeru. Za druhé, rozhodněte si a zvolte si mezi sebou, rozdejte si mezi sebou politické posty. Za třetí, pořiďte si zbraně, vzduchovky, praky, kuše nebo sekery. Za čtvrté, samozřejmě všechno si pečlivě naplánujte. Za páté, najdete si mezi policií a militantními složkami přívržence. Za šesté, tajně se scházejte. Za sedmé, uděláte velkou radost ministryni vnitra. A za osmé, výsledkem je skutečnost, že vám před domem stojí zásahovka. Takže to je takový satirický vtip, který koluje po sociálních sítích, protože samozřejmě reflektuje na ty nejasnosti kolem celé této razie. To, o čem jsme teďkon mluvili. Za prvé, že pokud je to teda tak nebezpečná teroristická organizace, tak je naprosto teda zajímavý, že se domlouvali přes Facebook Messenger, protože to je ten nejméně bezpečný způsob komunikace. To opravdu by asi museli být všichni úplně, nyní to řeknu česky, hovorově vylízaní. Za druhé, samozřejmě, že to, co se týče teda o tom rozdat si mezi sebou už politický posty a tak dále, tak to nebudeme komentovat. No a co se týče těch zbraní, tak skutečně vzduchovky, praky, kušeno a ty sekery, to už je opravdu teda na pováženou. Nezapomeňte tedy na to naplánování. Jo, taky oslovte policii a tedy tu
tu armádu, jestli by se k vám někdo nepřidal, no a tím vlastně se stáváte teroristickou organizací. Je to takový trošičku všecko na vodě, jak se říká, alespoň podle vyjádření tedy těch expertů. Jirko, ještě v tom hraje ale roli jedna důležitá věc. Zatčená byla i soudkyně berlínská, bývalá poslankyně německého Bundestagu za AfD. Vždycky, když je před volbami, tak se objeví nějaká akce, která, a to většinou v rámci toho takzvaného boje proti pravici, a aby se tedy mediálně poukázalo na to, že samozřejmě AfD je pravicově extremistická strana a aby došlo k jejímu co největšímu poškození. Já jenom, vážení posluchači, k tomu dodám, že například teďkon proběhl průzkum právě v Durynsku, které bylo zmíněno, a tam, kdyby byly volby, tak AfD by v Durynsku vyhrála s naprostou většinou něco, tuším, že psali kolem 38%. Takže samozřejmě z toho ten politický stávající mainstream má velmi obrovský strach. No a mně osobně, z mýho osobního pohledu a názoru, tato akce nepřekvapuje, protože samozřejmě já jsem čekal, když jsem sledoval ty zprávy ráno ve středu, kdy se tam objeví AfD a skutečně objevila se. Nicméně ještě jedna taková další zajímavá věc, když se vrátím zpátky, vždycky právě před těmi volbami probíhají nějaké takovéto akce. Co se týče přímo AfD, tak já nevím, před kterými volbami to bylo, ale najednou bylo na AfD podán soudem nucený dohled toho úřadu pro ochranu ústavy a podobně. Takže tyhle ty akce v Německu z toho politického pohledu nebo směru nejsou vůbec výjimečné. Další skutečnost, která k tomu hraje, bavíme-li se o těch možných politických motivech, tak v Berlíně se budou opakovat volby, protože při posledních berlínských volbách došlo k obrovským pochybením. Ty hlasovací lístky se byly proměněny, byly na špatných místech, v těch špatných volebních lokálech, jak se tomu tady říká. Volili i 16-letí děti, který volit nesměli, ty hlasy se započítávaly a byl to obrovský chaos. Díky tomuhle chaosu volebnímu se dostala samozřejmě i strana Die Linke, která pokud by ty volby v podstatě se, pokud by ty volby se musely tehdy opakovat, tak Die Linke hrozilo, že by už tolik vlastně potřebných hlasů nedostali a úplně by vypadli z té politiky. Takže Die Linke, taktéž to zaznělo v tom příspěvku, proto kolem sebe tak kopou, protože oni se bojí o to, že jako politická strana skončí, přirovnám, tak jako skončila u nás KSČM. Takže to je ještě další takové možné vodítko. Nicméně, Jirko, myslíš si, že takovýto tvrdý politický boj, že by byli schopni zajít až tak daleko, tak jak jsem teď konto nastínil? Já teď budu trošku upřímnej. Já si myslím, že je jako v pořádku, že se likvidují teroristické organizace. No tak to rozhodně, jo, ale já nepopírám.
No jasně, to nikdo z nás nepopírá. Akorát, že je rozdíl mezi teroristou a rádoby teroristou. Jo, vem si, že skuteční teroristi běhají v Německu po ulicích, vraždí tam malí děti, My se k tomu hned který jdou ze dostaneme. školy. Ano, my se k tomu Jo, to je nedostaneme. jakoby v pořádku. To nejsou teroristi, to jsou prostě chudáci a blablabla. Bla, bla, nesmysly. A pak prostě tady chytnou nějakou skupinu gerontů, která si někde na Messengeru vypisuje, jak dřív bylo líp. Jo, a berou to tak jako věc, která eventuálně může svrhnout tenhle ten systém. Což samozřejmě z mýho pohledu je absolutní nesmysl. Jo? Myslím si, že většina normálních lidí chápe, že prostě v životě by se jim to nepovedlo, i kdyby tisíckrát chtěli. Jo? Protože na Messengeru prostě to asi jako úplně nepůjde. A další věc je ta, jestli je to politický, za mě z 99%, jo, a nemusíme chodit ani daleko. Já to teď vezmu trošku odzadu. V roce 2009 tak pan Šlachta, tehdejší teda šéf ÚOOZ, tak v podstatě udělal něco obdobného. Zatkl prostě skupinu lidí, nacionalistů a ty byli potom souzeni za takové věci, jako třeba bylo nalepení samolepky, kladení květiny na nějaký pomník, jo, a jo, protože oni zjistili, že v podstatě jako vůbec nic nenašli, jo, stejně jako tady ty si mysleli, kam nepřijdou, do nějakých doupat, kde budou dynamity a pod postelí budou atomové pumy a tak dále. Jo, ono se tohleto nekonalo. Jo, prostě je to prostě hloupost, jo, ale oni prostě, aby jakoby si udrželi tu svoji jako květinku, no tak přesto ty lidi obvinili za takovýhle bagatelnosti, jo, jako je třeba nalepení samolepky, kladení kytky a tak dále. Pak později došlo vlastně ke zrušení dělnické strany jako takový a v podstatě důkazní materiál taky chyběl. Jo, strana byla teda nějakým způsobem nařízena jako rozpuštění a v podstatě taky bez důkazů, protože nikdo potrestán za nic nebyl. Takže zase jako soud nabyl jakýhosi přesvědčení. Pak, když se podíváme na nějakýho prostě pána, který chtěl klást nějaký strom pod vlak, jestli si vzpomínám dobře, jo, tak to zase chtěli napasovat jako na SPD, že jakoby SPD v podstatě vhání lidi do nějakého terorismu a takovýhle nesmysly, tak tohle je to samý. Jo, absolutně, prostě je to takový politický boj, za mě bohužel teda asi funkční, protože opravdu to asi funguje, zastraší to veřejnost, jo, protože veřejnost přece nebude volit teroristy. Ale když pak se podíváš na to, že někdo je terorista, protože nalepil samolepku, tamhle v Německu je terorista ten, který na Facebooku napíše nějaký nesmysl, jo, no tak já si myslím, že takhle si potírání jako terorismu určitě já nepředstavuju. Takže za mě 92% je to politická v podstatě objednávka. Tak v Německu tady musím zdůraznit, že samozřejmě ty politické strany, které jsou teď u moci, plus teda Die Linke, kteří jsou v opozici a CDU, CSU taktéž, tak vedou neustavičný boj proti takzvanému pravicovému extremismu. To, že v Německu je velice silně rozvinutý levicový extremismus, na druhou stranu popírají a dá se říci, že ho i brání. A to velmi tvrdě. Stačí se jen podívat do minulosti, co tady prováděla Antifa, co tady prováděly další skupiny, které nikdy nebyly označené jako teroristické, přitom
sami se veřejně projevili a projevují. Nyní jsou to skupiny, které z těch takzvaných klimatických aktivistů přišla o život tuším jedna paní nedávno, ke které se díky těmto zeleným ekoteroristům nedostala včas záchranka a podobně. Tak samozřejmě tyto skupiny, tento politický režim, toto politické uskupení chrání. A když někdo v Bundestagu hovoří o potírání levicového extremismu, tak je většinou vypískán nebo je prostě dehonestován a podobně. Takže v Německu se vede boj pouze proti pravicovému, takzvanému pravicovému extremismu. A mluvím o tom proto, protože se chci nyní dostat k tomu, o čem hovořili ti zmínění experti, nebo s jakou událostí dali toto naplánování Pfizerové v podstatě do kontextu. Jedná se o pondělní záležitost, kdy 27letý žadatel o azyl z Eritreje napadl dvě nezletilé školačky a pobodal je a jedna z nich u toho zemřela. Samozřejmě, protože multikulturalismus a otevřený hranice a willkommen kultur a willkommen politik a podobně jsou naprosto, řekněme, radikálně levicové politické, ono se dá říct ideologie, protože multikulturalismus je ideologie, to není nic jiného, tak samozřejmě jakýkoliv takovýto čin tento politický systém buď to se snaží umlčet, a nebo ho bagatelizovat. Stejně tak, jako řekněme ospravedlňovat v uvozovkách řečeno nyní, ne doslova, v uvozovkách řečeno jeho pachatele a podobně. Pojďme se, takže toto proběhlo v pondělí a hned ve středu Pfizerová měla naplánovanou nebo naplánovala tuto takzvaně tajnou operaci, o které věděli dopředu možná dřív novináři než ti samotní zasahující policisté. Co se stalo v pondělí? 27letý žadatel o azyl, tedy z Eritreje, tento uprchlík pořezal v Ilerkirchbergu dvě dívky. 14letá dívka u toho tedy zemřela, 13letá dívka je vážně zraněná. Těmto dívkám, nebo tyto dívky, když šly v pondělí na školní cestě do školy, tak je napadl právě tento seduma, nebo je měl údajně tedy napadnout, ať jsem korektní, tento 27letý žadatel o azyl z Eritreje. Když byli samozřejmě jo, a zranil je tedy samozřejmě nožem, který se našel na místě. Ta 14letá dívka později zemřela v nemocnici a zemřela na vykrvácení. Další z těch děvčat, 13letá oběť, byla lékařsky ošetřena, ale má taktéž vážné následky. Tento podezřelý uprchlík je stále s četnými zraněními hospitalizován v nemocnici a nachází se pod policejní ostrahou. O motivu tohoto hrůzného činu zatím nejsou samozřejmě žádné informace. Státní zastupitelství v současné době dále prověřuje, zda neprověřuje, už požádalo, nebo už uvalilo, nechalo uvalit zatykač a vazbu. Nyní je ten žadatel o azyl 27letý ve
ve vazební nemocnici, kde je pod tedy ostrahou. No a tady je důležitá informace, že tedy počinu tento uprchlík uprchl do uprchlického zařízení, ze kterého měl před útokem vyjít. A pozor, tato azylová ubytovna nebo toto azylové centrum stojí přímo vedle té školy. Podle informací se v azylovém zařízení nacházeli další dva muži z Eritreje, které policisté odvezli na stanici. Oba muži jsou opět na svobodě, protože se žádné podezření nepotvrdilo, což uvedl mluvčí státního zastupitelství. A nyní pozor. Podle vyšetřovatelů se dva dny po násilném zločinu proti dvěma dívkám v Illerkirchbergu v Ulmu zabil jeden z těchto dvou vyslýchaných podezřelých. Jak, nebo dočasných podezřelých, ono to podezření se pak nepotvrdilo. Jak ve čtvrtek uvedl státní zástupce a policie, 25-letý muž z Eritreje byl zatčen a vyslýchán a o něco později propuštěn. Úřady zdůraznily, že proti němu ani tomu druhému muži není žádné podezření. Údajný ten 27-letý uprchlík po tom činu, co spáchal, tak utekl právě do bytu tohoto 25-letého Eritrejce. No a 27-letý mladík, tedy rovněž tedy tento Eritrejec, tento uprchlík měl v pondělí na cestě do školy v Illerkirchbergu v Ulmu napadnout a vážně zranit dvě dívky. Jedna z obětí později zemřela v nemocnici. Pitva ukázala, že 14-letá dívka s tureckým migračním původem po bodných poraněních vykrvácela. Druhá dívka ve věku 13 let byla vážně zraněna. Policie u 27-letého uprchlíka našla nůž, o kterém se vyšetřovatelé domnívají, že jde o vražednou zbraň. A na podezřelého byl tedy vydán zatykač pro vraždu a pokus o vraždu. Útočník se zatím nachází ve vězeňské nemocnici. Proč napadl dvě nezletilé školačky, zůstává nejasné. Zajímavá paralela tady je časová, že jeden z těch Eritrejců, kteří vlastně neměli s tím útokem nic společného, ale policie je vyslýchala, tak v den, kdy došlo k tomu, řekněme, k té razii takzvaný, tak spáchal sebevraždu. Samozřejmě pro ministryni vnitra Fejzrovou ani pro celý tento politický systém německý není zrovna příjemné, když se něco takového stane, když se stane v podstatě trestný čin nebo řekněme katastrofa, kterou způsobí uprchlík a ještě ke všemu o dva dny později se jim další uprchlík v podstatě spáchá sebevraždu. Takže tady mluvím o tom právě proto, že to zmínili i ti experti. Domnívat se o tom můžeme každý z nás samozřejmě cokoliv. A Jirko, já ti dám jenom tedy poslední slovo, protože máme 8. hodinu a budeme pokračovat potom po přestávce. Dobře, ono to bude poslední slovo opravdu, protože on každej totiž, ať si vezme jakoby ten poměr, jo? Ať si hodí na misku váh tady nějaký migranty, který běhají a vraždí děti, a na druhou misku váh, ať si hodí prostě nějakýho prince Heinricha 13., jo? Který si na nějakým chatu vypisuje s ostatníma důchodcema blbosti. Jo? A pak teprve jakoby usoudí, kdo je opravdu jakoby terorista, jo, protože tady samozřejmě tohle to se vůbec nedá srovnávat, jako nedá se srovnat prostě parta důchodců
jo, s nějakýma úmyslama, který v podstatě nikdy by ani nenaplnila, ani by se jich možná nedožila. A prováděním jakoby dětí, jo, to je prostě nechutný a srovnávat tohle úplně nejde. Jo, to prostě v žádném případě, což je asi moje i poslední slovo. Tady je velice smutná skutečnost, že se nám vlastně takové případy dostávají do nové dimenze. Dřív, když se něco takového stalo, tak většinou to bylo, nebo z drtivé většiny to bylo mířeno na dospělé osoby. A nyní už právě je to mířené na děti, což je teda opravdu smutné. Dobře, vážení a milí posluchači, Jirko, my si dáme teď 15-minutovou přestávku. Telefon je pro vás samozřejmě studiový připraven, 608 065 958. Posílejte SMSky a od 8:45 nám můžete volat i do studia. Budeme se na vás samozřejmě těšit. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Dobrý večer. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám a zdravím vás u vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dnes se bavíme o událostech, které se tento týden vlastně staly ve Německu a které někteří experti dávají do souvislostí. Já ve vysílání opět zdravím i Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Slyšíme se, taky zdravím. Tak. Takže my jsme se bavili tedy o naposledy o tom pondělním incidentu, o té smutné tragické události, kdy tedy 27-letý Eritrec přepadl nebo napadl nožem ta dvě děvčata, která šla do školy, ty nezletilé dívky. A zajímavé na tom ještě je, že se k tomu to incidentu, a zaznělo to i v jednom z příspěvků z první vysílací hodiny, vyjádřila zejména turecká média, protože ty dívky měly samozřejmě turecký původ. 14-letá dívka, kterou v Ilerkirchbergu ubodal a zřejmě zavraždil 27-letý žadatel o azyl z Eritreje, se jmenuje Ekse Sarıgül a pochází z alevické rodiny v Turecku. V těch tureckých médiích samozřejmě zavládlo po tomto incidentu pozdvižení, což zrovna dvakrát nehraje i do karet té německé ministryni vnitra Nancy Faeserové. Ta má skutečný problém. Oba rodiče, zavražděné 14-leté Ekse Sarıgül i těžce zraněné 13-leté Nerey S., tedy ty její spolužačky, pocházejí, jak jsem říkal, z Turecka a všechny turecké noviny na svých titulních stránkách tento útok popisovali a samozřejmě stalo se to v pondělí ústředním tématem. Tady nutno dodat ještě, že na rozdíl od německých médií a vůbec tedy i těch mainstreamových evropských médií, pokud o tom nějaká jiná ještě informovala, tak ta turecká média zveřejnila i jména těch obětí a samozřejmě informovala velice podrobně. No a dokonce se pustila i do popisu toho pozadí toho pachatele. A turecká média se spolehla i na svědectví lidí přítomných přímo na místě, jejichž výroky samozřejmě ta německá mainstreamová média vůbec nezveřejňují, ignorují je a potlačují je samozřejmě. Takže ještě
je docela zajímavé k tomu zmínit, že Erdogan se v roce, který se v tomto roce velmi silně spojil s Alevity ve své domovské zemi. Erdogan se samozřejmě zatím ještě nevyjádřil a turecký velvyslanec v Německu se každopádně ale vydal na místo činu a poklonil se rodině, tedy zavražděné. Ti Alevité tvoří v Německu nejpočetnější tureckou část. Takže tohleto i z toho důvodu možná bylo nutné politicky upozadit tento případ a přijít s nějakou takzvanou novou bombou. Co se týče toho původního, tedy když se vrátím k tomu původnímu tématu, k těm razím, tak já jsem tady zmiňoval dvě média. Zmiňoval jsem tady samozřejmě Spiegel, kde je nutné ke Spiegelu uvést, že Spiegel je naprosto prosystémový deník, politicky vlastně na 100% pro ten politický systém a další z těch deníků, myslím, že to byl Süddeutsche Zeitung, to samé. A tady na tom článku je krásně, nebo na tom případě je krásně vidět, jak tyto prosystémové deníky, já bych je možná mohl přirovnat Spiegel k Rudému právu, a nebo dneska k Seznam zprávy, jo, ono to vyjde úplně na stejno, tak tady vidíme, jakou mocnou zbraní toho systému takováto média jsou. Takže to jenom k dokončení té první části toho našeho vysílání. Jirko, než ti dám slovo, tak samozřejmě, vážení a milí posluchači, nyní je čas zejména pro vás vyhrazen, takže můžete posílat svoje SMSky a volat nám i do studia na telefonní číslo 608 065 958. Těšíme se na vaše dotazy a na vaše telefonáty. Tak, Jirko, abych nemluvil zase jenom já, tak ti předávám slovo. V pohodě, tady jde vidět, že i v těch článkách, já jsem si teda nějaký teď otevřel, podíval jsem se, a tam je jakoby, z toho vyznívá to, že prostě tohle to je jakýsi boj o demokracii, o nějaký principy, jo, jako kdybychom to neznali u nás, že jo, vychudíme všechny v rámci principu zachování nějakých demokratických hodnot. Jo? O tom jsme se bavili minulej pořád, co ty hodnoty jsou. Jo? Na zvracení samozřejmě. A tohle v podstatě v Německu se odehrává to samý. Jo? Zase tam prostě hledají nějaký rádoby pučisty, jo? Aby zachovali ty svoje demokratické hodnoty. Ale mezi tím jim migranti tam vraždí děti a to není ohrožení jakoby té demokracie, to je jakoby asi v pohodě, nebo já tomu jako úplně přestávám rozumět, jo? Že opravdu pro to zachování demokratických hodnot je důležitější potírat partu seniorů, co si vypisuje na Facebooku, no, tak jo, tak z toho mi jde jako mráz po zádech a co jsem ještě vyčet, tak v podstatě oni asi podle mě u nich nic nenašli. Oni si mysleli, že u nich doma, hlavně u toho prince Heinricha 13., že prostě najdou nějakou asi třeba svatyni, jo, a obrázky z Třetí říše a tak, jako mysleli si, že něco prostě tam odhalí prostě strašného, co by mohli použít a ono ejhle asi nic. Jo, ono to má i svoje opodstatnění, protože v roce 1918 v podstatě jejich vláda týhletý šlechty skončila. Jo? A tu pro ně v podstatě neobnovil ani potom ani Výmarská republika a pak ani Třetí říše, jo? Kde absolutně jakoby
aristokracie nehrála nějakou vyšší roli, tak jak byly ve zvyku ještě za Rakousko-Uherska. Takže nevím, jestli zrovna jakoby trefili dobrýho prince, jo. Dobře. My, když jsme u toho tématu média, protože samozřejmě nyní je obrovské pozdvižení, nevím, jestli to sleduješ, co se týče sociální sítě Twitter, Elon Musk například zveřejnil dokumenty interní Twitteru, jak přímo z Bidenova volebního štábu chodili do Twitteru příkazy a v podstatě týkající se toho, jak má Twitter postupovat, co se týče Trumpa, jeho příznivců a podobně. To je to jejich pojetí té demokracie. Jo, to jsou ty jejich demokratické hodnoty. Když si to shrneme, tak když oni hovoří o demokratických hodnotách, tak hovoří o neuvěřitelné politické, minimálně politické korupci, která nemá snad v období dějin vůbec obdoby. Jo, o tom není pochyb, stačí se podívat na Světové ekonomické fórum, do OSN, do NATO, do toho, do... No, pomož mi. Ještě taková ta velká mezinárodní. Jo, Světové zdravotnické organizace a podobně. Jo, je to prostě, všechno je prolezlé absolutní korupcí a to jsou ty jejich hodnoty, které oni si brání. Samozřejmě, oni si je musí bránit, protože kdyby si je nebránili, tak by šli okamžitě od válu. Tady je ještě jedna zajímavá taková věc. Média se teď pustila do Viktora Orbána za to, že údajně chtěl strašně ublížit Ukrajině a odmítá jí pomáhat. My máme telefon, tak já ho zvednu a když tak se k tomu vrátíme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, taky vás zdravím, tady Josef Liberec. Dobrý večer. Poslouchám vás, fandím vám. A pane Chytrá, já jsem ten, jak jsem mluvil o doktorovi Pflégerovi, Ano. jestli si pamatuje, a o sestře v Německu. Ano. A tohle to, co se tam teďka udává v Německu, přesně jste to teďka taky vytipoval, že to je připraveno, že našli nějakého pána, který mu asi přeskočilo nebo něco. Ale mně se jedná o tím, já jsem měl byl celé léto. Já jsem po práci s Chorvatama a se Sbama chodil na prvním rupáku. Pozorovali jsme tu Merkljugend, mládež. A to jsou děti, které jsou vyspělí. A provokovali, jako prostě ještě v duchu, že říkali, to ještě nějaká holka v pubertě a to. A oni jsou vyspělí. A to, že tam postaví azylový dům vedle školy, to je problém Němců, ne? Ano. A ty kluci černí, žijou, já nechci se zastávat nebo něco, my neznáme celou pravdu. A ty kluci a ty holky se museli znát, podle mýho selského rozumu. A podle holky něco, nebo kluci po ní něco chtěli a nedostali to, no tak je podřízli. A dozvěděli se, že Turci tam vládnou. Turecka jako rodina nebo klan je o ničem jiný než Němci. Němci to napíšou do novin a je klid. Ale ty jim tam museli vyhrožovat a ten druhý kluk to psychicky nevydržel a něco si udělal, podle mýho selského rozumu. A já jsem ještě, že se podotknu, byl jsem celý leto v Německu, Bad Doberbes. Každý pondělí tam chodili lidi s ruskýma vlajkama, policajti a šli jako průvod. Lidi protestovali. Pro jednu stranu to párkrát bylo a pak pro ty rusky. No a to byli většinou starší lidi v mém věku, mě 60 let. A ty lidi, já jsem se šel koupit chleba a on se mě tával Němec. Jestli jsem nacionální, no, tak vidím, že bordel.
i u vás, jako u nás, že jo? Uh-huh. A tohle to je dlouhodobě připraveno i ty Němci, ale že ty Němci se nechali zatáhnout do takových sraček, to je jako čo už čumí. Uh-huh. A já jsem vám jednou říkal, že Němci jim to tak nenechají. Já si uh-huh. myslím, jak to říká pan kolega Jirka, ne? Nebo... Ano. Uh-huh. Pan Jirka to říká velice dobře. Hledaj chyby a prostě aby mlžili a mlžili do poslední chvíle. Já si myslím, že stejně i ty Němci prozřet, protože ty Němci tam jsou naštvaný, zdražili jim teplo, zdražili jim žrádlo s prominutím, tak furt tam ukazovali, máme tady drahotu, a to jsem byl v Lojně, jak je ta chemička. Tak to je bývalý NDR, ty přemýšlej úplně jinak, nešli v Bavorsku. Ano. Byl jsem 2 měsíce v Bavorsku a to je jiný myšlení zase. Úplně. Je to tak? Je. Ten západ a ten východ je opravdu, co se myšlení týče, diametrálně rozdílnej, úplně. V tom s váma naprosto souhlasím. Povídejte. Proto vzali i tu soudkyni. Oni mají z toho z ADF asi strach, vítr. Určitě. A lidi je budou volit, a když nezmanipulujou volby, tak prostě ty Němci tam už jsou totálně... Já ještě řeknu takový příběh. Povídejte. Byl oběd o 12 do půl jedny jsme jedli a najednou furt bylo Black Friday. A furt tam Němce reklama Black Friday. A jak jsme jedli, tak Němce nás štval, takový Andy, taky v mým věku, kolem 60, a řekl, no furt jenom žvatlaj Black Friday. Já říkal, no to by měli Schwarz Freitag. Yeah. Němec mal. No přesně, a já mu to říkám, to vám pouštěj slovíčka, anglicky, abyste jste pod vlivem Ameriky, a on, já, Frštén, že rozumí, že mu to říkám dobře. Takže my jsme si to zažili. Poslouchal jsem před váma tu Itálii, jak máte ten program, paní Moniku Meloni, nebo jak Piloni. To je, říkám to dobře. Piloni. A to taky se děje. A panu Baštovi, jako, že řekli, že pan Bašta stojí, že nestojí v pozoru. Pan Bašta, toho pána mi je strašně líto. On si zažil komunismus, on si zažil basu, jako kartu, nebo a on teďka chodí na vysílač k soudruhovi Skálový a prostě mluví, víte jak, je to takový na hlavu postavený, já jsem po roce 89 taky tomu fandil, že to Německo ne vše přeženem, nepředběhnem, ale že ho aspoň něčem doženem, ale my jsme jejich vazalové, jejich kolonie, ano. Takže kde to jsme a teďka, co se teďka připoje na lidi, já jsem rozvedený, mě mu nic nejde, děti mám velký, 2 kluky, ty jsou v Německu taky makaj chudáci, protože mají splátku, hypotéku na barák. A ještě jenom řeknu, na ARD běžel před 2 rokama protesty ve Švédsku. A mladý nějaký kluk před starou paní vlaječkou duhovou před obličejem, před ciftem, že jsem naštvaný. A ona stará paní vzala tu vlaječku a rozlámala ji. A zrovna to točil z televize ARD. Víte, koho by zatáhla policie? No, tu starou paní. Ano. A, a tu přišel ten novinář a tý paní se ptal, jako co na to říká. A ona se rozbrečela a říkala, to jsem už jednou zažila. V Československu, v Bratislavě, v roce 88 jsme taky protestovali. A já jsem emigrovala do Švédska, jakože tam bude klid. Ale manžel mi umřel před rokem, já jsem zůstala sama, je mi 70 a teď nevím, co mám dělat. Takže ta Evropa, kde jsme viděli Švédsko a to všechno, nejenom je všechno nikde jinde. Ano, úplně se to otočilo. Tak, a ty lidi, ať mají selský rozum, já si myslím, ty lidi v mým věku, bylo mi v rýnu 60 a tak prostě mám pohledy a měl jsem to štěstí, že jsem na sestru v Německu, tak jsem tam přijel v roce 80 před vojnou na návštěvu, tak jsem taky čuměl, motorky, auta mě zajímaly, jak jsem z toho byl taky hotový, že jo. Dneska máme tady všechno, ale nemáme k lidem nějaký vztah, ke starým lidem. A dneska jsem byl v Liberci, já jsem pocházel z Liberec, a stará paní voholí, pane, nedáte mi na polívku, no jsem se rozbrečel. No. Kde to jsme? Že žebraj za komunistu jsem to nikdy nezažil. Tak promiňte a mějte se, ne, držím palce. Děkujeme moc za zavolání, mějte se taky pěkně, poslouchejte dál a ano. Díky moc. A fandíma a pan Jirka to má dobře, taky v hlavě srovnaný. No určitě. Ano, tak jo, nasledanou. Díky, naslyšenou. Děkujeme.
Tak. Tak, přišla nám SMS, já ji za chvilku přečtu, ale než se k ní dostanu, tak já bych si dovolil ještě reagovat na toho pana posluchače, který nám teď volal. Samozřejmě, on tam zmínil ten příklad s tou duhovou vlaječkou. Já chci jenom upozornit, že kdo máte možnost, zkuste si někdy pustit aspoň na 10 minut nějaký program německé televize. A to je jedno, jestli veřejnoprávní nebo komerční. Doporučuji takovej Sat 1. Tam uvidíte propagandu duhovou takovou, že nebudete ani věřit, že toto lze do televize pustit. Já jsem, je to včera, jsem měl chvilku puštěnou na pozadí televizi a běžel pořád, kde jeden, já nevím, jestli byl to teda Němec, ale etnicky původem asi Turek, nebo nevím, odkud, to je jedno, měl nabotoxovaný obličej, nabotoxovaný ty rty hrozně moc, namalovaný, oblečený do růžova a strašně v tom pořadu brečel, že chce ještě víc toho botoxu a že chce být krásný a já nevím co všechno. A to už jsou pořady opravdu, kde jako člověku zůstává rozum stát. Ono, kdyby to byl jeden pořad za rok, tak člověk jako neřekne, no, ale když jich máte 5 za den takovýhlech, tak je to napováženou. Proč o tom mluvím? Protože ta propaganda toho LGBT je tak enormní v těch německých médiích z důvodu, že v Bundestagu leží celý balík nových zákonů, které samozřejmě jakože tuto LGBT agendu podporují. Mezi jedním z takovýchto zákonů je takzvaný Selbstbestimmungsgesetz, zákon o, no, jak by se to přeložilo, zákon o osobní identitě, nebo možná, že tak. A podle tohoto nového zákona, pokud by prošel, tak by 14-leté děti si sami mohly rozhodovat o blokátorech puberty, chemických kastracích a podobně, bez toho, aniž by jim do toho mohl kdokoliv, včetně jejich rodičů, zasahovat. A to se bavíme o dětech ve věku od 14 let. Proto taková masivní propaganda, aby tyto nové zákony, které teď leží v Bundestagu, dostaly právě veřejnou podporu. Takže to jenom tedy na okraj, že mě to napadlo právě k tomu komentáři toho pana volajícího. Tak, Jirko, chceš se k tomu nějak vyjádřit, nebo půjdem na SMSky? No, ty jsi popisoval toho chudáka v podstatě, který je jakoby nemocný, jo, a nejhorší je, jo, to myslím s tím botoxem, jo, že, jo, že už neví, jako kam by si ho píchal a že by furt chtěl, jo, to jako nemusí být člověk psychiatra, aby zjistil, že tenhle člověk je prostě nemocný, jo, na hlavu. Tak jo, a oni místo toho, aby mu nějakým způsobem poradili, aby mu řekli třeba, hele, vy jste v pohodě, vy už to botoxu tolik nepotřebujete, jste krásnej, blablabla, nesmysly mu nakecali. Tak oni ho v tom podporujou, jo, oni s ním natočí pořád, jo, pak s ním ještě proběhnou všechny ordinace, řeknou, proč mu nechcete dát ještě, nevím, 10 gramů botoxu, ještě mu píchněte tam, jo, prostě oni, mi přijde, že prostě ty média přebrali roli jako toho, že se baví jako utrpením druhých, jo, oni prostě natáčí blázny, jo, vysloveně, jo, nemocný lidi, a v podstatě je podporujou v tom. Hele, v tom, Jirko, já bych to spíš dal do souvislosti jako otázky, jo. Víš jak? Jo, dobrý. No. Tak pokračuj. No, už nemusím pokračovat. Jasně. Prostě mně to přijde šílený. Oni samozřejmě chtějí jakoby protlačit
tyhle ty všechny agendy, ale mě opravdu vadí tím, jakým způsobem jako zneužívají tyhle ty lidi. Jo, oni jsou, někteří nebo většina z nich, tak jsou prostě nějak psychicky nemocní. Jo? A co oni dělají, že natáčí s nima nějaký pořady a vyzdvihujou je. Mně osobně samozřejmě tohle co taky nepřijde úplně zcela normální, ale to teďko nechci komentovat nějak. Já jsem chtěl zmínit ještě jeden takovej příklad pro všechno. Určitě spousta posluchačů zná i z českých televizních programů takový ty různý seriály o vaření, jo, kde je nějaký prominent vaří, nebo tam tři dvojice vařej, nebo já nevím co, já teda tyhle ty pořady o vaření bytostně nesnáším, já se na to nedívám, ale některým lidem se to může líbit dobře, ale taky je to, tak měsíc dozadu běžel takovejhle, jsem na to narazil opět, pořad v německé televizi, myslím, že na RTL, to je jedno kde, a tam byly tři páry, kluk s holkou a dva kluci. A kdo si myslíš, že tu soutěž vyhrál? No, musí. No asi samozřejmě ty nejzajímavější. Ano, vyhráli to ti nejzajímavější. Tak, pojďme na SMSky teda, ať se dostane i na naše posluchače. Dobrý den, všichni stahujte a šiřte všude, kam to jde. Nový italský dokument z roku 2022, Ukrajina pomlčka jiná pravda, ve kterém je přehledně a vyváženě vše zpracováno z ruských a amerických dokumentů do 30 let minulého století do současnosti. Dá se to stáhnout z Ulož to nebo se na to dívat YouTube. Kanál Vysílání Svobodná Morava. Zdravím pana Chytru i ostatní posluchače Honza ze Zlína. My zdravíme Honzu ze Zlína. Děkujeme za odkaz. Teď se nám nedovolal jeden z posluchačů, tak já vezmu další SMSku. Zdravím a díky za vaši práci, pánové. Rád bych reagoval na předcházející telefonát pana posluchače. Jak vydedukoval, že se ty dívky s těmi Eritrejci znali, to za prvé. Za druhé bych rád znal jeho názor na to, zda považuje správně vraždit a napadat ženy jen za to, že jim například nechtěli poskytnout pohlavní styk. Pamatuje si pan posluchač na totálně dobrého zraněného policistu opět migrantem? Zda se mu to normální? Budeme vraždit ženy jen proto, že nechtějí styk s... A toto slovo nebudu říkat, děkuji. Tak já, co jsem teda pochopil, tak ten pan volající, tak on se nezastával těch, on to i řekl, že se jich nezastává. On jen řekl, že podle jeho, co si myslí, takže se podle jeho mínění nebo názoru se museli znát ty dotyčné dívky s těmi Eritrejci, právě protože byl nebo je vedle té školy ten uprchlický, to uprchlický zařízení, kde bydlej. Takže tam, a on samozřejmě řekl, že my se celou pravdu nedozvíme, což já s ním samozřejmě souhlasím, že se celou pravdu nedozvíme. Konec konců to, že spousta žen a dívek, že pro něj jsou tito nově příchozí nějakým způsobem zajímaví a exotičtí, tak to v Německu není žádným tajemstvím. Taková docela častá dvojice je blondýna a Afričan. Jo, konec konců jednu takovou dvojici mám i v baráku, takže to není nic neobvyklého. Jo, ten pan posluchač se jenom nad tímto zamyslel, že se mohli eventuálně znát. Tak a jdeme na telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím vás, pane Chytro. Dobrý večer. Pana tady Eva z Moldavy. Zdravíme vás. Já vás poslouchám, ale bohužel teda nevím všechno, o čem jste mluvili. Teď jsem měla pár telefonátů, které mě to přerušili, takže nevím, jestli už jste o tom tématu nemluvili, ale mě třeba zajímá téma, co se týče pozitivní... Můžete.
Mě zajímá třeba váš názor na to, že já třeba si myslím, že už se tady celkem přehání ta pozitivní diskriminace, kdy nevím, zda víte to, že vlastně máme opět další moderátorku v televizi, která je opět tedy míšené pletí. Což ne, že bych měla něco proti černochům nebo míšencům, ale přijde mně, že by to mělo odpovídat zastoupení v populaci. A když vezmeme počet moderátorů celkově a vezmeme si, kolik už máme vlastně míšených moderátorů, tak si mi to neodpovídá zastoupení populaci a že to vlastně ukazuje jasně na to, že když tam přijde na konkurs děvče bílé pleti, tak vlastně nemá šanci zřejmě. A musím říct, že mě na to upozornil až můj přítel, který je jako teda s původem Británie a afrického původu. Takže on mě vlastně sám řekl, co tady blbnete, jako, to, kde to jsem, že vlastně máte černý moderátory, protože oni vlastně zase ti černoši z Anglie, oni berou každého, kdo je míšený za černého, oni neřeknou míšený. Jo, takže on sám mě vlastně na to upozornil, takže to mě jako zajímalo, co vy na toto říkáte. A pak nevím, jestli jste mluvili o tom, jak Macron letěl do Ameriky za Bidenem, vlastně si stěžovat, že odchází naše firmy z Evropy do Ameriky kvůli té situaci s těmi cenami energií. Tak o tom jsme nemluvili. A to jsem právě nevěděla, jestli jste o tom nemluvili, ale jako chtěla jsem říct, a co vlastně si Macron myslel, on si myslel, že jsou Američani kamarádi, když Američani toto celé vyprovokovali právě proto, aby zachránili svůj dolar, který by v podstatě neměl žádnou hodnotu, když se odklání od petrodolaru Rusko, Čína a další země. To je vlastně všechno podle mě, takže jako nevím, jestli ten Macron to hraje, jako že si teda jde stěžovat, aby jako by uklidnil svoje voliče, anebo jestli si myslím, že to skutečně je skutečně Macron naštvaný a mohlo by to znamenat rozkol tady těch vztahů Francie, Amerika, EU, Amerika a mohlo by to být třeba přehodnocení toho přístupu k Ukrajině. No, jestli vám můžu skočit... Tak jenom tady ty dvě otázky mám. Jestli... A já teda nechci zdržovat, tak já vždycky to dělám, takže poděkuju, přeju krásný večer, že zavěsím a budu poslouchat vaše odpovědi v rádiu. Ano? Dobře, tak děkujeme moc krát za zavolání. Já vám určitě na toho Macrona něco povím, protože jsem to včera četl, takže určitě poslouchejte. Děkujeme moc za zavolání a... Mějte se hezky. Děkuju. Tak jo. Děkuju, mějte se. Naslyšenou. Tak, co se týče Macrona, já jsem zrovna včera četl právě, myslím, že to bylo právě ze Spiegelu, což bylo zajímavý, článek, který je tedy starší. Ten článek se týkal Angely Merklové, kde oni psali a psali o ní to, že ona teda samozřejmě stále si hájí ty postupy a tu její politiku ve srovnání nebo ve spojitosti s Ruskem. A stála tam taková zajímavá poznámka, že byla vlastně ke konci jejího období, kdy byla v úřadu kancléřky, takže se snažila právě s Macronem o ten dialog s Ruskem, s Putinem a že taky se snažili o to, aby byly dodržovány minské dohody společně s Macronem. Takže samozřejmě já se přikláním a to, abych odpověděl paní posluchačce, tak já se přikláním k tomu, že Macron je samozřejmě spíše teďkon skutečně naštvaný, než že aby to byla nějaká póza. Jirko? Taky si myslím, že to je jakoby spíš na nože, protože když se budeme bavit o tom, kdo vládne Evropské unii, tak je to právě Německo s Francií a to jsou ty hlavní země, krom teda, nebo včetně ještě Norska a tak dále, další zemí, tak to jsou hlavní země, které můžou za to jakoby spojení mezi Evropskou unií a Ruskem, jo, na bázi té energetické soběstačnosti. Protože díky ruskému plynu, ropě a v podstatě těm energiím a materiálu, tak Evropa vybudovala svůj průmysl, jo, v posledních xx desetiletích, jo, není to věc jako 5 let nazpátek, jo, jenom díky tomu vybudovali průmysl a vzhledem tomu, že se teď odstříhli od levného zdroje energií a materiálu,
No tak samozřejmě ten průmysl začne ochabovat a začne ochabovat tím, že se začne stěhovat výroba jinam, do všech koutů světa, jenom nezůstane prostě v Evropě. Jo, do toho tady ještě naše vlády a nejenom naše, ale celkově v té Evropě tak vymýšlejí různý válečný daně a nějaký zdaňování výjimečného zisku, no co to je za nesmysl. Jestli já jeden den prodám jeden chleba a druhý den jich prodám 10, tak musím zdanit 60% těch prodaných 10. Jo, to je prostě nesmysl, takhle to jako úplně nefunguje. Jo. Takže my si v podstatě pokládáme sami ten průmysl. Jo. Evropa jako celek. Jo. Nebavím se jenom o nás, jako o České republice, ale Evropa prostě se žene tam, kam prostě asi jako chce, nebo má namířeno. Ano, jo. Ano. Tak máme tady další telefonát, takže já ho zvednu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím oba dva pány, Jiří Langmajer, Horní Bezděkov. Zdravíme vás. Já mám k tomu puči, který jste celkem perfektně zanalyzoval, já mám na to úplně stejný názor. Myslím si, že v současné situaci, co se děje vůbec napříč Evropou a i v Německu, co si myslí veřejnost o těch migrantech a tak dále, takže to bylo víceméně účelový, jako něco jako novinářská kachna. Jo? Tam se prostě pronásledují důchodci, jak správně říkal Jiří Froněk, a na druhou stranu nějakým způsobem se tam zastírá prostě ten problém s tou migrací, protože Scholz se měl nedávno nějak vyjádřit v tom smyslu, že jim budou dávat nějak předčasně prostě občanství, ano, aniž by znali německy, že jo, a nějak se tam integrovali a tak dále. Takže to zřejmě tu vlnu té nenávisti těch lidí asi nadzvedlo. No a tudíž jde o ty nálepky, co tam pan Froněk zmiňoval, že jo, že si někde něco nalepí, na sociálních sítích se prostě něco objeví, nějaká zpráva, jdou po nich, jo. Ano. Takže v tomhle smyslu já si myslím demonstrovat tam třema tisícema policajtů, jak jsou dobrý, tak to je de facto jenom odvádění pozornosti od těch základních fundamentálních věcí, co se tam děje, a to jsou ty jejich demokratické hodnoty, že si nenechají rozvracet, že jo, Německou republiku tam, a zvlášť těma extremistama, což je AfD, to se jim velmi hodí do krámu, a já bych se docela nedivil, kdyby v nějaký nejbližší době tady pan Rakušan našel třeba u Tomio Okamury ve sklepě nějaký HIMARS nebo nějaký rakety prostě středního doletu. Vůbec bych se tomu nedivil, jo? Což by se jim hodilo do krámu. Já sice přeháním, to je trošku jako v žertu, ale ještě k tomu LGBT, to vám řeknu jednu věc. Přítel mojí dcery jel nedávno, je to asi týden zpátky, vlakem, a byly tam dvě ženy, měli dotazník, jak Němci říkají umfrage, takovou anketu dělali. LGBT, jo, měli nějaký vestičky, že jo, na hlavě měli čepičky duhový a tak dále. A ptali se tak lidí v tom vlaku, jestli jsou spokojeni se svým pohlavím. Jo? Takže celá řada lidí, těch dříve narozených, je nikam poslala, jo? No ale s mladejma komunikovali celkem. Jo? Takže tady vidíte, jak ta liberální demokracie v uvozovkách, teda, jak tady ovlivňuje hlavně tu vrstvu těch teenagerů, těch mladých lidí, a úplně z toho šílej. Že jo? Nedávno prý otevřeli v Berlíně školku pro lesby a geje. To budou, jo, otvírat, takže, to budou, no, otvírat teď od ledna, no, a jsou ty školky dvě, a máte, no, pravdu, a dokonce v tom představenstvu té neziskovky, jo, která to zprovozuje, tak sedí člověk, který v 70. letech otevřeně prosazoval legalizaci pedofilie ve smyslu přímo sexuálního styku dospělého s dítětem. Jo, no, takže, je to šílený. Takže je to úplně šílený, ano. Je to šílený. Prosím vás pěkně, jenom ta otázka k tomu, hlavně k tomu LGBT. Já jsem to zažil, i dcera chodí teď do druhého ročníku, že jo, na střední škole, tam se vyvěšou taky vlajky duhový, no je to šílený, jak jsou těm ty lidi úplně, jo, indoktrinovaný, to je úplně šílený. Myslíte si, je nějaká šance tohleto vůbec nějak zvrátit, nebo vrátit se do normálního nějakého stavu, jako předtím, než tohle všechno tady vypuklo?
Děkuju. Mějte se hezky a hodně úspěchů. Děkujeme moc krát za zavolání, mějte se taky pěkně a poslouchejte dál, naslyšenou. Děkuju. Tak, Jirko, myslíš, že se to dá nějakým způsobem navrátit zase do, řekněme, do normálu, jak říkal pan posluchač? No takhle, pan posluchač úplně naprosto přesně vystihl a pojmenoval to, v čem se momentálně jakoby nacházíme. S tím i, že zhodnotil jakoby tu naší takovou, řekněme, analýzu, jo, v uvozovkách, že to jako není jako oficiálně nějaká analýza, nejsme detektivové, ale jestli se to zvrátit dá, to je jakoby otázka, že jo, jestli zítra vyjde slunce nebo nevyjde, to nikdo z nás neví, určitě pokud se vrátíme trošku, řekněme, k tomu konzervatismu, najdeme nějaký, jakoby řekněme, oprášíme ty staré hodnoty, tak jako ty, co se spíš jakoby prosazovali, jo, a nebudu se bavit jenom jako v rámci teda náboženství, ale řekněme jako nějaký hodnoty, jako skutečný hodnoty, jo, a ne prostě si dělat tady modlu z nějaký duhový vlajky, jo, to prostě, jak řekl správně, to je naprostá indoktrinace, ano. Jo, a bohužel se to týká těch mladších ročníků, jo, protože ty jsou nejvíc ovlivnitelný. Jo, za nás to samozřejmě nebylo, za nás nevisel žádný duhový vlajky, já si vůbec ani nikdy nespojoval duhovou vlajku nebo barvy duhy s něčím jako dneska vlastně malí děti, jo, kterým to už vtloukají do hlavy. Oni říkají, jak vidíte duhovou vlajku, je to prostě to, že chlap má rád chlapa, holka holku a vy nevíte, jaký máte pohlaví a můžete si vybírat a tak dále. To oni mají všechno s tímhletím spojený. Já měl spojený jenom barvy, jo, že po dešti byla duha. Jo, a tím to pro mě končilo. Já jsem v tom nehledal ideologii, ale oni opravdu jakoby probouzí v té mládeži to, že jim zasazujou ideologii spjatou s nějakou jakoby formou třeba té duhy. Jo, proto pak je všude vidět ta duha. Jo, protože jim to jako podprahově furt podsouvají. Jo, a tím, že se o tom otevřeně baví, tak to není, že my jsme lepší občanská společnost a že jsme otevřená společnost. Ne, to je jenom cesta k tomu, aby je utvrdili v tom, co si mají myslet a to, co je podle nich správný. Přesně tak. Já s tebou, Jirko, v tomhle s tom naprosto souhlasím. Zvrátit. Ono, já si myslím, a je to můj názor, že tohleto se zvrátí samo, dřív nebo později, protože lidská přirozenost je neměnitelná. Nedá se prostě na silu změnit tak, jak se o to pokouší tyhle ty takzvaní demokratičtí sociální inženýři. A ono samozřejmě jednoho dne si myslím, že lidé, ne systém nebo nějaký dogma, ale lidé sami se k tomu normálu prostě navrátí, protože pochopí a poznají, že tohleto, co se děje a vůbec celá tato ideologie je prostě špatně. Tak, to je od nás, vážení a milí posluchači, z dnešního vysílání Studia Berlín Svobodného rádia vše. Jsme moc rádi, že jste s námi strávili páteční večer. My se samozřejmě uslyšíme příští středu opět při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitán a já dám ještě prostor Jirkovi, aby se rozloučil s vámi. Přeji pěkný večer. Dobře, tak já moc děkuju za prostor a děkuju všem našim posluchačům za všechny ty názory, pochvaly, byť třeba i některý jsou negativní, ale to nevadí, protože my se bavíme svobodně o věcech, takže nám to vůbec nevadí, jestli je to pozitivní, negativní, prostě bereme fakta tak, jak to je. Takže hezký večer a krásný víkend všem. Tak, vážení a milí posluchači, to bylo od nás vše a za 10 vteřin přepojíme do dalšího studia. Mějte se moc hezky a... No.
Uslyšíme se.